spisovatel, moderátor, bývalý mluvčí, novinář a člověk, který se nebojí lidi opravdu nasrat, Jan Tuna. Ahoj Honzo. Ahoj Petře. Prosím tě, já začnu mojí klasickou otázkou, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Pálivý jídlo já jim v podstatě jenom v Ázii. Tam mi to nějak nevadí, tam to k tomu patří. Když Aziatky, když ti to přinesou, je to hezčí než já. To prostě, jo, to no. Sorry, ale je to prostě o něčem jiným. No a druhou, to nikdy v životě nezapomenu. Když jsme natáčeli ještě můj bývalý pořad A dost, tak jsme jednou točili o grilovacím koření a ukazovali jsme ty jednotlivé ingredience, protože jsme to testovali a jedna z těch ingrediencí samozřejmě bylo mletý chili. A měnil se záběr a v tom jednom záběru byly talířky a byly tam všechny ty ingredience toho grilovacího koření, sůl, čili a tak dále. A bylo potřeba z těch talířků všechny ty ingredience dostat, protože ty talířky se měly použít potom na něco jiného. Tak jsem vytáhl z kapsy papírový kapesník, smetl jsem to čili, vytřel jsem to tím papírovým kapesníkem a strčil jsem se do kapsy. Úspěšně jsem na to zapomněl a pak po čase přišla malá potřeba, protože chodím na ostro celý život. A poslední kapka vždycky jde do slipů a ty já nemám, tak aby to nebylo tak, jak to nemá být, tak jsem vytáhl ten kapesník a utřel jsem si to, co je na nás nejhezčí a nejlepší. A to bylo strašný. To bylo strašný, co jsem zažil. A já ještě blbec, mně to nedošlo, tak jsem letěl do sprchy, si ho osprchovat. A samozřejmě ta voda. Jo, ta voda to ještě vylepší. Takže pak jsem Ježíš, musel. Tak, ale to je strašný. To já vždycky říkám lidem, ať si nešají do očí a chlapům na ty ostatní místa. A to si jenom šel. A ty si, jestli jsi s tom utřel, tak to si jako, kdo to nezažil, si to nedokáže představit. Už to začíná. To je jenom takový pozdrav na začátek. To skoro nepálí tohle, že? Takový pohlazení asijský. Ale já jsem chtěl ze začátku, by mě zajímalo, znáš Tomáše Baťu? No samozřejmě, myslíš Tomáše Baťu ze Zlína, co komunisti přejmenovali na Gotová dost? Vymyslel takový vynález, jmenuje se to boty. Mě zajímalo, jaký máš na to názor, na tenhle vynález? Ale tak je to dobrý vynález, občas ho zkouším používat, zrovna dneska. Občas jako. Zrovna dneska ho mám teda. Ale ty boty, já si myslím, že mnohdy jsou nadbytečný, stejně jako to spodní prádlo. Tak si myslím, že není potřeba je vždycky používat. A jako takže ty třeba, když máš jako obchodní jednání, tak přijdeš bos a téměř nahý? A tak jo, aspoň o sobě všechno víme, že jo? Počkej, ale na to opatrně, v dnešní hyperkorektní mýtů době bys na to mohl dojet. Víš co, no, nevšimneš si, v kraťasech něco vykoukne? Jo, no tak máš pravdu, že když v zimě solej, mám trošku problém. A když plavu... Ne s nohama. Ne s nohama. No trošku podobně jako s tou papričkou, jo. Když jsme natáčeli. Jenom promiň, jak třeba po zimě přejdeš Žižkov? Přece po zimě Žižkov je jak minové pole. Tam jako skáčeš jako balet. Z hlediska tohodle? Z hlediska takových jako pozorností na chodník. Hele, já jsem mnohokrát do těchto pozorností šlápnul, ale vždycky jenom v botech. Jako bos nikdy ne, protože se koukáš na tu zem. Koukáš a sleduješ, na co šlapeš a seš daleko opatrnější. Ale to já jsem chtěl jenom říct, že třeba já jsem začal brát kurzy baletu, abych jako se dostal třeba po zimě přes Žižkov jako pěšky. Jo, tam musíš jako piruety, no, musíš piruety, přeskakovat z chodníku na chodník. Nejlepší ty receptory, jak postupně přicházejí k sobě, že jo? Nejdřív nic. Já jsem to vlastně řekl už i v úvodu, ale mně se třeba na tobě jako líbí jedna věc, a sice, že se nebojíš lidi nasrat. A to je třeba dneska si myslím extrémně vzácná vlastnost. A ještě, že nasíráš ty lidi napříč spektrem. Že to jde zleva doprava. A já jsem chtěl probrat konkrétně třicítkáře. Dobrý, děkuju vám. Takže to je v pořádku někomu ničit jeho majetek, omezovat. Ten vzduch se přemístí z pneumatiky někam jinam. Co dává těmto lidem právo blokovat sanitky každodenně, městskou dopravu. Ona se nesmí jezdit po magistrále. Smí se jezdit po magistrále. A není toho trochu moc těch aut? Co teda mají ty politici udělat?
No, regulovat individuální automobilovou dopravu. Když ráno někdo třeba tím autem bude potřebovat jet, nebo v noci někdo bude mít zdravotní problém, bude mít vypuštěný auto, za vás je taky v pohodě. Je to způsob, jak upozornit na klimatickou krizi a podle mě je to v pořádku. Já jsem velký fanda jejich. Třicítkářů, jo. Ano, velký. Taky se lepíš na magistrálu. Ano, strašně rád bych, ale nemá, lepidlo je neekologické. Ale mě zajímalo, ty jsi s nima strávil nějaký čas. Co ses dověděl? Hele, já jsem se ve výsledku dozvěděl velký pokrytectví, protože, hele, já to mám takhle, mně stav planety a přírody hodně leží na srdci. Já jsem od malička sázel a sázím stromy. Tak je skvělý, když se podíváš na to, že už jsou jako větší než dům tvých rodičů a tak dále. Jezdili jsme kdysi ještě v rámci brontosaurů srpat kolem smrčků někde u Dobrušky, aby je ta vysoká tráva nezahubila a tak dále. Snažím se omezovat jízdy autem, takže pokud to jde, tak jezdím na kole nebo běhám nebo chodím pěšky a tak dále. Ušetříš na spodním prádle hodně. Přesně tak, na botách, než no, je to tak. Snažím se věci používat opakovaně, ne na jedno použití. Nesnáším takový, že každý rok nový iPhone, prostě jenom se mi to nelíbí, nebo je tam malá nějaká chyba, tak to hned vyměním, protože si myslím, že to je neudržitelný. A že každý z nás by měl začít u sebe. Že by prostě, třeba zastávám názor, že věci by se neměly vyměňovat, ale opravovat. Protože každá věc se dá opravit. Myslím si, že to souvisí potom i se vztahy, že my jsme se tak jako naučili, že když něco jako není úplně v pořádku, tak to vyměníme a nahradíme něčím novým. Začíná to u levního oblečení a končí to u vztahu. Prostě tak nejsme v pohodě, tak prostě někdo další. Ale myslím si, že to, co předvádějí někteří uvozovkách ekologičtí aktivisté, prostě té přírodě škodí daleko víc než jiní lidé, protože oni absolutně to znedůvěryhodňují, protože můžeme se bavit o tom, jestli třicítka je v pohodě nebo ne, někdo ti bude říkat, že se přitom vyloučí daleko víc emisí, když se jede pomalu, někdo ti řekne, že ne, někdo ti řekne, že je to bezpečnější kvůli nehodám, to asi je pravda, ale přece nemůžeš chtít, aby páteřní komunikace, magistrála, aby tam byla třicítka, to můžeš chtít v okrajových nějakých čtvrtích rezidenčních. Ale to, co mi především na tom vadí, jaké metody používají. Já bytostně zastávám názor, že svoboda každého končí tam, kde začíná svoboda někoho jiného. A pokud proto, aby si, dejme tomu, že budu ochoten připustit, že ta jejich myšlenka je dobrá, i když o tom by se dalo velmi diskutovat, pokud k prosazení této myšlenky omezuješ někoho jiného, tak je to špatně. A s tím prostě já nemůžu souhlasit. Představa, že oni zablokují magistrálu, teď naposled jsem slyšel, že tam chtěli projít, soud jim to naštěstí zakázal. A na konci chtěli udělat tábor, že děti si budou kreslit na magistrále. To je prostě absurdní, nebo všichni ty, co hází na Chagalli a já nevím, na které další staré mistry rajčatové omáčky, lepí se někam. To prostě, jako tím jenom ublížíš tomu, že lidi, kteří by se chtěli zamýšlet nad tím, co dělat se stavem přírody a planety a nás lidí, abychom přežili, si řeknou, no to je úplný nesmysl a nebudou dělat vůbec nic. No. Ne, to, co říkáš, to je přesně můj argument, kdy já taky, prostě mě zajímá jako ochrana planety, byť to nikde netrousím takhle veřejně, ale můj argument, když se s nima bavím, je přesně to, vy to ničíte, tu debatu, vy z toho děláte cirkus a na to oni ti řeknou, což ti tam, myslím, taky říkali, no ale my máme čísla. Nám to dělá čísla, jakože média se o to zajímá. Já říkám, já vím, ale vy se musíte naučit, že ne všechny čísla jsou pozitivní. Jakože... No jo, jenže média se zajímají i o 120. vztah a dítě Agáty Hanichové, že jo? To je jako to, že to zaznamenají média. Já rozumím tomu, proč oni to dělají. To je čistý kalkul, přitáhnout pozornost médií. Ale já jsem přesvědčen, že pokud chci něco udělat a něco změnit, tak je daleko lepší ta pomalá práce vysvětlování. Co se stane, když se nějaká bláznivá ženská přilepí někde k obrazu, podsáká ho nebo prostě zablokuje magistrálu, kde pak nemůže projet někdo, kdo třeba jede se svým dítětem do nemocnice? Co se stane? Nic. Jako napíšou o tom média, budou tam nějaké fotky, ale reálně to nic nezmění. A naopak spoustu lidí to od té debaty a od toho přemýšlení odežene a řekne se, to jsou prostě blázniví kreténi, blázni. A úplně dehonestuješ tu debatu. Co si, když se s nima bavil, to už bylo Tuna versus, že jo? To, ano, Tuna versus. Tuna versus, to si můžete pustit, je to, na YouTube. Vypečený díl, ale... Jak mě tam kouše do mikrofonu. Ano, slečna třeba Honzu kouše do mikrofonu. Ale co se, protože mě tam zaujalo, že... A to jsem si všiml ve všech rozhovorech, že ty omezení, co oni by chtěli, se vždycky týkají někoho jiného.
Jo, oni omezí tebe, ale mě, sebe ne. No já jsem se právě ptal, jsem říkal, dobře, tak když vy tady teda bojujete za to, že by neměla být ta doprava, protože takhle, oni říkají, že to je 30, ale už mezi řádky někdy otevřeně směřují k tomu, že by se vlastně vůbec nemělo jezdit auty a tak dále. A já znovu říkám, já pokud to jde, tak se snažím přesouvat na kole, běžmo, pěšky, MHD, vlakem, já miluju cestování vlakem, ale samozřejmě nejde to stoprocentně. A když prostě povezete dítě do nemocnice, tak prostě ho nemůžete vzít na záda a prostě říkat si, tak teď ho tam hodím. Tak když se jich na to ptáte, tak já jsem jim dával několik otázek. Například jsem se jich ptal, jestli je teda legální podle nich blokovat sanitku, nebo člověka, který jede s dítětem k doktorovi, tak oni řeknou, že k doktorovi se má jezdit sanitkou. No blábol, jako kdybychom všichni lékaři jezdili sanitkou, no. Tak jako... Jo, bez se prodražilo trošku. Jestli to teda tahle last generation, nebo jak si říkají, zaplatí, tak OK. A skvělý. Pak jsem se jich ptal, jestli, jako kdy naposled letěli, protože ta jejich mluvčí, myslím, že na Bali letěla. To bylo, že u Standy Hrušky, ano, na Standa Show, tak se ukázalo, že letí na Bali. A pro mě to najednou neplatí. Ona řekl, no, my jsme tam letěli jako jednou na půl roku a letěli jsme tam s dětma. No dobře, ale když kážu vodu, tak nemůžu sám pít víno. Když teda chci, aby se jiní omezovali, tak hold prostě. Když budu takhle radikální a takhle budu omezovat jiný, tak prostě do toho letadla ani do toho auta sám nesmím sednout. A pak tam byla vůbec nejlepší jedna paní, taková blondýna brejlatá, na kterou mě pak upozornili, že je to opravdu neomarxistka, protože oni opravdu, když se podíváte, tak to jsou neomarxisti. Prostě a všichni víme, kam tyhle zvrácený ideologie vedly. Vždycky vedly k tomu, že umírali miliony lidí prostě. V jménu dobra, že jo? Ať už to byl prostě komunismus nebo fašismus. Tak ona tam křičela, že má už dost toho, že se všude staví samý nový budovy. A do toho megafonu a měla to tam tak jako repovala to. Tak jsem za ní šel a položil jsem podle mě naprosto legitimní a oprávněnou otázku, v čem teda bydlí. Jestli teda bydlí pod Širákem, ve stanu. Ona se kroutila, jak se asi já budu kroutit, já nevím, u kterého chodu. No už třeba tady. A pak mi začala říkat, že jsem demagog a že jsem hloupej. No a pak přiběhla ta slečna, která byla asi pod vlivem něčeho a začala se mi zahryzávat do mikrofonu. Pod vlivem lásky. Pod vlivem lásky. Lásky k planetě. Ne, ale ona to tam říkala i jedna, to se mi líbilo, že jako jich se to netýká. Že jako, že ty jsi to tak říkal, myslím, že by měli začít teda u sebe a že ona, no u nás ne, to nás se to jako netýká. To je jako paušální problém, jako ale obecný. My ne. No. No. A já si teda myslím, že pokud člověk chce něco změnit, vždycky musí začít sám u sebe. Ve všem. Přesně. Ve všem. My jsme teď točili něco na Lipně a tam taky byla nějaká aktivistka, která tam píše petice a chodí na všechny zastupitelstva, že se tam moc staví a že by se měla snížit zastavitelnost. No a pak zjistíte, že její rodina žádá na svých pozemcích, kde má developerský projekt zvýšení zastavitelnosti. Bojuje za čisté Lipno a zároveň máme informace, že prostě z jejího domu prostě nejdou čištěné splašky, tak jsme se jí na to ptali, tam vedle nějaký roury, nevěděli jsme, odkud jsou, ona říkala, že neví. A třetí věc, zase, ať je čisté Lipno, u jejího domu kousek by měla vzniknout čistička, ona proti té čističce no, samozřejmě. A říká, to mě teda přišlo nejvíc. To je přece normální, to by každému vadilo, kdyby ta čistička byla u něj. Ale pro boha, ta čistička vždycky někde musí být, vždycky u někoho je, že jo. Takže tohle jsou, prostě bohužel já musím uznat, že jako název ekoteroristi v tomhle případě sedí jak na hrnec. A kdyby vám to přišlo, že je tady pomlouváme, tak já třeba scháním kontakt na Arne Springoruma. Kdyby zvěděl, to je jeden z těch hlavních tváří. Aha. A já jaká bych guma? Si s nima... To bylo ale ošklivé. Arne Springorum. A když jsme u toho dadaistického humoru. Tak já bych si s ním rád popovídal. Takže kdybys třeba měl nebo tak, protože oni sem nechtějí. My jsme je chtěli zvát. Já bych se s nima rád o tom pobavil, ale nějak se nechtějí bavit. A mě se za nima nechce na tu magistrálu. Tak uvidíme, jestli už se budeš kroutit. Jako aktivistka. To najíždí. Tahle už je přísnější. Ta už je taková... To už tě varuje dopředu, že bude zle. Ale to ještě nejsme ani v půlce, že jo? Sedm jich bude. No vlastně ano. Mm-hmm. Neboj, přežiješ to, ale v jakém zdraví to ti zaručit nemůžu. Já se hlavně obávám toho, co bude následovat. Jestli mě tady backstage varoval, že pak je to ještě horší, když to jde tím jiným podporem. Jo, to je horší.
Ale to si pár hodin počkáš, to buď v klidu. To až pojedete tam, kam jedete, tak možná po cestě to pocítíš. Dobře, za Krakonošem, až pojedeme, tak Sojko bude hlásit, že něco se na dálnici děje. Ale mě zajímalo, kdy je třeba moment, kdy práskneš do stolu a řekneš a dost. Myslíš, jestli během natáčení nebo v soukromém životě? Jako obecně a zároveň to byla chytrá berlička na pořad a dost, jestli jsi všiml. Jo, to jsi hodnej. A dost, to je 10 let mýho života. Teď už tu. Ale je dobře, že ti najíždí to škytání. To je vždycky známka toho, že to bude zábava. Myslel jsem si, že je to známka, pan. Panku, je tady do Mr. Kubelík show. A je to asi známka, panku. Arne, ale Springorum se ti pstí teďka za tvůj vtípek s gumou. Mouhám se. A dost! Já nemám rád. Teď se bude trošku hůř mluvit, jo? Takže v klidu klidně to můžeš rozdýchat nejdřív. A mám to zapít trošku. Jo, jako doporučuju si to. To je myslím kefír, to je mléko, vyber jo. Si, seznamte se. A keblík, když tak tady je, těší mě tuna. Tuna pen, jak říkají mý fanoušci. Tím blíže tuna, jako by povedali naši. Tuna je tuna, jo. Jo, ale kdybych věděl, že se o tom budeme bavit, tak já bych se na to podíval. Já mám někde vypsaný nějakých, já nevím, asi 60 kauz, které opravdu vedly k tomu, že se reálně něco změnilo, že se něco přestalo vyrábět, co mělo špatné složení. Nevím, nějaký modrý nápoje a modrý smetánky pro děti. Nebo například jsme točili o Sexy Game, to byla taková soutěž na televize Očko, když to patřilo ještě Andreji Babišovi, teď mu to ještě chvíli myslím patří, ale už mu to patřit nebude, že jo, ta celá mafra. A oni tam reálně prostě podváděli lidi, že tam prostě je vyzývali, ať se dovolají do studia, a dávali ten princip úplně nejjednodušší, že jo, který znáš. Dáš úplně nejjednodušší otázku, aby ty lidi si řekli, tyjo, to vím. Zavolám tam, získám 10 nebo 15 tisíc a tvrdíš těm lidem, že se tam zatím nikdo nedovolal. Tak ty a pořád tě masírujou, tak ty tam zavoláš, ale oni tě nepřepojujou. Místo toho jim tam pouštěl nějaký porno, prostě příběhy namluvený nějakou... Počkej, mluvil to Andrej přímo, nebo? Monike spíš. Ne, nevím, mluvila to, mluvili to tak nějaké... Tak jsem si roztáhl kalhoty, prosím vás. No, radši. Dobře, porno tam fantazie jede, no, prostě bylo porno a pořád těm lidem říkali, ať ještě vydrží. A zároveň ta moderátorka nějaká stroze oděná tam říkala, zavolejte mě, nikdo nevolá, otázka, jak se jmenuje černý pták na tři, že jo. Všichni jako věděli, všichni volali, oni je drželi na tom drátě. A teď si vem, někdo řekne, že ty lidi byli blbí, že tam volali, protože tam ti běžela ta sazba, že máš, já nevím, 200 za minutu nebo tak nějak, nevím. Ale vem si, že seš ten člověk, který třeba v nějakých ekonomických problémech málo vydělává. Dovolá se. Myslíš si, že se tam dovolá, protože ta otázka je tak jednoduchá, získá 15 tisíc, což je hodně peněz. A teď najednou ti někdo říká, za chvíli vás přepojíme. A ty vidíš, jak ti tam nabíhají ty peníze. Tady ti to v hlavě jede. Ale víš, že když to položíš, tak přijdeš už o ty peníze, které jsi provolal a nezískáš tu výhru. Takže pořád čekáš, protože ano, bude mě třeba ten hovor stát 2 tisíce, ale já vyhraju 15 tisíc. A to byla strašná prasárna. Tenkrát jsme na tom dělali, to mi dělal ještě kameru Janek Rubeš, mimochodem vlastně autor první znělky a dostu byl Janek Rubeš a vlastně spolu jsme odtočili první sérii tohohle pořadu, tak jsme strávili vlastně noc na Seznamu, že jsme tam volali a prokázali jsme, že se tam prostě nedovoláš, že skončí pořad a že se tam nedovoláš a já nevím kolik, 10 tisíc nebo 12 tisíc jsme provolali a ten pořad během několika dnů skončil. A bylo totiž nejvíc absurdní, že v té době Andrej Babiš byl ministr financí a na ten pořad byly nějaké stížnosti, ale vždycky byly na ministerstvu financí a na radě zametený pod koberec. Nikdo se tomu nevěnoval, ale samozřejmě bohužel nebo bohu dík, když se o něco začnou zajímat novináři nebo média, který se nebojí, tak je to někdy víc, než prostě když třeba do toho jde policie nebo do toho ta policie nejde. Tak ten pořad během několika dnů skončil a za to jsem hodně vděčný, protože si myslím, že nějakých pár desítek lidí jsme uchránili od toho, že přijdou velký peníze, protože on je to velký sociální problém, protože dost často na tyhle věci se chytají lidi, kteří jsou třeba v exekucích, jsou v nouzi a dostanou se do toho kolečka zadlužování a může si někdo teď z diváků myslet, že třeba přeháním a nadsazuju, ale ono, když se pak dostaneš do takových problémů a třeba ti seberou dům, tak dost často
to končí i prostě tím, že si ty lidi vezmou život. Takže si myslím, že když někdo takhle ojebává, tak ty nejvíc zranitelný lidi. A můžeme si říct, že jsou třeba hloupí, ale já si pořád myslím, že okrást nebo podvést hloupého člověka není jako ospravedlnění a že to není v pořádku, že je to naopak ještě horší. Tak si myslím, že tyhle lidi, kteří to dělají nebo dělali, mají na rukou krev. Vždycky, teď to vypadá, že to nepálí, ale to je vždycky ten největší problém. Takže vypadá, že nepálí, tak... Když to na začátku je jako klidný, tak je to špatně. To je jako s ženskýma, že jo? Mluvíš vlastní zkušenosti? Na začátku je taková klidná květinka a pak vychřice. Já jsem s tebou samozřejmě nemohl vynechat nohu na celou tu éru, ale ty, když jsi tam pracoval v té redakci zpravodajství, tak já třeba, když jsem tu měl Slávka Bouru, tak ten třeba říkal, že třeba pan Klaus měl tehdy nějakou aféru a moc se zlobínkoval, že se o tom tak referuje a jednou měl schůzku na Nově a pak už aféru na Nově neměl. A ty, jedna z věcí, co jsi tam měl, tak byla přece reportáž o Standu Grossovi, kterou ti nějak Nova zarazila. Jak to bylo? Nebo jestli už máš mlčenlivost jako už pominula? Nebo... Asi jo, no. Hele, to už nebylo právě za Vladimíra Železného. A už to nebylo ani za Pavla Zuny. Já jsem nastupoval na Novu jako krajánek z Hradce Králové v době, kdy byl šéfredaktorem pan Vávra, Jan Vávra, teď jsem mu nemohl přijít na křestní jméno. Ale to bylo chvilinku a pak, když vlastně se Nova rozdělila, jak byl ten velký skandál, že jo, američtí investoři a tak dále, tak část nás přešla nahoru na ten Barrandov a za Pavla Zuny jsme měli velkou svobodu a zásahy do zpravodajství nebyly. Pokud tam něco bylo a někde se něco, tak o tom nevím. A samozřejmě zprávy jsou opravdu živý organismus, takže nic není úplně stoprocentní. Ani se nedělaly ty krvavé zprávy, jako se dělaly předtím a potom, protože Pavel Zuna chtěl, aby ty zprávy nebyly jenom prostě o kriminalitě, o krvi, o znásilnění a tak dále. Bába pod kořenem přišla asi až po Pavlu Zunovi. Až po Pavlu Zunovi. A tam je zajímavý, že teda spoustu lidí přisuzuje jí mě, že jsem jí točil já. Dokonce moje dcera někde byla v hospodě a tam nějaký člověk vyprávěl, že jeho bratr je kameraman a že to se mnou točil. A moje dcera se mu zakucká a říká, no to je můj táta, ten to netočil. To točil David Pick v hlavě, jo, krajánek. Tak ale abych se k tomu vrátil, no. Ale pak tam nastoupil jako šéfredaktor Martin Ondráček a začalo to být už trošku jiné. No a já tenkrát, když byla kauza Grossova bytu, tak jsem k tomu měl natočenou reportáž, protože on tenkrát, spousta lidí si to už asi nepamatuje, tak to jenom shrnu, se ukázal, že si koupil poměrně drahý luxusní byt na Barrandově a nebyl schopen prokázat původ peněz. Přišel s nějakým strýčkem Vikem, což byl v podstatě nemajetný pán z Jihlavy, který mu na to údajně půjčil. A samozřejmě doteďka se říká, jak to tam byly ty vazby i mezi tím člověkem, kterého jsme tady jmenovali, ten AB a tak dále, protože ten samozřejmě do politiky nepřišel až v roce 2011, ale za nitky tahal už dávno předtím. No a já si jenom pamatuju, pardon, že pan Simkanič pak odkoupil tu slavnou směnku. Nějakou. Směnku, ano, přesně, to byla směnka od strýčka Vika pro neboštíka teď Stanislava Grosse. No. No a měl to být otvírák televizních novin, já jsem to sestříhal, silná výbušná reportáž, ale už za chvíli se měl rozběhnout, už téměř byla znělka televizních novin a zavolal se mě Martin Ondráček do své kanceláře ředitelské, protože byl ředitel zpravodajství, řekl, že měl telefonát od vlastníků a že se ta zpráva neodvysílá, že mají nějaké jednání hodně důležité, ve kterých je hodně důležitý pan Gross a že se to neodvysílá. A já říkám, Martine, ale to je cenzura. To já prostě nebudu dělat ve zpravodajství, který se cenzuruje. A on ne, nebyl mě, on ti to vysvětlil. Já říkám, ne, mě nemají co vysvětlovat. On ne, sejdi se s nima, oni na tebe čekají. Říkám, ne, ty jsi tady šéf zpravodajství, ty máš odstínit tlaky a zásahy do zpravodajství. Zpravodajství musí být nezávislý a tak dále. Tohle je cenzura, já si to pro sebe nenechám. Odcházím z redakce a věř mi, že prostě o tomhle nebudu mlčet, protože o tomhle by se mělo vědět. Prásknul jsem dveřma, odjel jsem, Martin mě naháněl, pak mě naháněli další lidi, já jsem řekl ne, dokud tu zprávu neodvysíláte, tak já prostě se nevrátím.
pokud ji neodvysíláte vůbec, tak odcházím. Vypnul jsem si telefon, odjel jsem ke svým rodičům mimo Prahu a oni tu zprávu potom odvysílali. Doběhla asi ta jednání, důležitá, strategická, ohledně jednoho významného podniku tady v České republice, telekomunikačního, a to byl největší paradox. Odvysílali v sobotu, tohle bylo myslím v pondělí, kdy jsme ji měli vypustit, v sobotu ji odvysílali, ale odvysílali tak, že nejdřív běželo velké vyjádření Stanislava Grosse, že to není pravda. A pak běžela ta zpráva, takže pro diváka Novy. A v tu chvíli, ten týden, už tím žila celá země. Jenom televize Nova se tvářila, že ta zpráva... Že to neexistuje. Tak pro diváka, který by se nedíval na nic jiného, tak vlastně on se vyjadřoval k něčemu, o čem vůbec ten divák nevěděl. Jako vyvracel něco, co neexistuje. No ale já jsem si tenkrát řekl, že to asi byla ojedinělá věc, že to nakonec odvysílali. Takže prostě se vrátím. Vrátil jsem se, no ale pak nakonec se ukázalo, že vlastně pod tímhle vedením to bylo jinak než pod tím Pavlovým vedením. A pak byla kauza s Jiřím Paroubkem. No, to jsem chtěl říct, že ty máš se socanama, máš dobré vztahy, že jo? Protože Paroubek, ten pak ti zatnul tipec. No, to bylo nejlepší. Víš, jak jsem se seznámil s Jiřím Paroubkem, když byly ty velké povodně, což byl rok 2002 nebo tak nějak, tak my jsme jeli točit k Národnímu divadlu, když tam lidi stavěli barikády proti vodě, ty stěny, to byla jedna z těch prvních hliníkových stěn a do toho se dávali pytle s pískem, tak jsme točili, jak se nám sjíždí celá Praha a lidi pomáhají, jako když se staví Národní divadlo. No a nejednou tam ke mně přišel takový divný pán s bradavicí v holinkách a takový tlustej a přijde: dobrý den, pane Tuno, já bych se vám rád představil, já jsem Jiří Paroubek, náměstek pražského primátora, rád bych, abyste se mnou natočil rozhovor. A já říkám: dobrý den, pane Paroubku, já vás teda neznám, ale my tady točíme o normálních lidech a my tady jako žádný politický prohlášení nechceme a nechceme, aby se na tom někdo přihříval svou politickou polívku. Tak v té době byl ještě náměstek, pak se stal premiérem, že jo? Když vlastně byl sesazen Stanislav Gross právě kvůli téhle kauze, kterou neustál. No a pak Kubiceho zpráva, my jsme o ní informovali, to nešlo o ní neinformovat a tak dále. No a pak výsledky voleb, který dopadly tak, že vlastně vyhrál, ale nevyhrál, že vlastně neměl s kým sestavit koalici, a ten jeho v uvozovkách slavný projev, kdy výsledky demokratických voleb přirovnal k puči v roce 1948 komunistickému a několik novinářů, myslím Karla Steigerwalda, no byli tam asi tři novináři z Mladé fronty, která v té době nepatřila Babišovi, ale Němcům, takže psala svobodně a nezavírala oči nad určitými tématy a nedávala na první stranu lékárničky do auta, když je plný Václavák lidí a tak dále. No a během toho projevu on obvinil několik novinářů, včetně mě, že jsme v žoldu ODS. Což je to nejhorší, co můžeš o novináři říct, že je v žoldu někoho, protože je vlastně uplacený. A v té době redakce Mladé fronty se zastala svých novinářů. V té době byl Robert Čásenský šéfredaktorem, který potom s nástupem Andreje Babiše odešel a teď mají reportéra. Vlastně odešla celá ta redakce, ti nejlepší novináři, kterým najednou bylo prostě zakázáno psát, nebo prostě už nebylo žádoucí, aby mohli psát o tom, o čem je potřeba, aby se psalo. No a u mě, protože tam, což jsem zjistil až potom, jaké docházely různé taková vyjednávání a tak, protože se v té době hlasovalo o zákonu o České televizi, o odejmutí reklamy České televizi, o digitalizaci a tak dále. To byly divoké doby. Takže tam byly určité zájmy, no, sociální demokracie měla poměrně hodně hlasů ve sněmovně, takže mohli hlasovat buď to tak, nebo jinak. No a tak jsem skončil. Už je to pro mě prehistorie. Já na tu Novu strašně rád vzpomínám. Teď bude mít 30 let, je v podstatě o 4 dny mladší než moje prvorozená dcera. A byly to krásné léta a samozřejmě každý médium, každá firma se odvíjí od toho, jací lidé ji v tu dobu vedou. A Nova, stejně jako jakákoliv jiná televize, jakákoliv jiná firma, měla období, kdy to vedli lidi, kteří byli můj šálek čaje a kterých si vážím a cením. A pak také měl období, kdy to bylo malinko horší a kdy ten čaj byl trošku hořčejší, nebo jak se řekne, řekněme pálivější. Ale já bych ještě na to navázal. Zatím dobrý. Tak to přijde, neboj se. Děkuji.
dej tomu čas. Ale já bych na to ještě navázal, protože... V krku už horší. Mě tam zajímá, nebo takhle, já vždycky, když tady mám někoho z 90. kdo byl jako to, tak se vždycky ptám, a tedy se zeptám i tebe, jak vnímáš ten posun od té doby? Kam jsme se jako dostali, třeba v těch médiích? Ono je to složitý, ale já mám pocit, že je velká krize médií, těch tradičních médií. Má to samozřejmě hodně hlubší kořeny, o kterých bychom se tady mohli bavit hodiny a hodiny. Z hlediska médií, tak 90. byla zlatá doba. Doba svobody absolutní, doba, kdy se jeli velké kauzy, existovaly pořady jako Na vlastní oči a tak dále. A kdy v médiích byli lidi, kteří se nebáli na těch rozhodujících postech s rozhodujícími pravomocemi. Já mám pocit, že teď v těch velkých médiích jsou většinou lidé, nebo ne většinou, často, kteří jsou tak strašně rádi, že tam jsou. A to křeslo je pro ně tak strašně důležitý, že se budou držet za každou cenu. A ono, když děláte v médiu, tak vždycky v tom velkým nějakým, tak jsou na vás nějaký tlaky. Ať už od majitele, ať už od různých skupin, kteří jsou bohatý nebo prostě mocensky silný. A buď to, seš ten silný člověk, který, když ti někdo vyhrožuje, když někdo na tebe tlačí, tak ne, že bys byl úplný blázen, že to hodíš za hlavu, ale rozkročíš se, nadechneš se a řekneš ne, tohle na mě nezkoušejte. A jedeš podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A takových lidí podle mě v těch 90. bylo v médiích hodně a teď jich je výrazně méně. No ale to mě řekni, protože já už tady měl prostě Slávka Bouru, Terezu Pernerovou, teď Petra Vachlera, Martinu Kociánovou, tebe a všichni do jednoho říkají to samý. Prostě v 90. byla svoboda v těch médiích a teď prostě není. A tak mě zajímá, jako čím to je, což si částečně řekl, no ale co proti tomu chceš dělat, protože to se jako uzavírají ta oprátka se stahuje prostě a víme, kde pak ta oprátka končí, když ta svoboda se jako uzavře a budeš říkat jenom, co ti strana a soudruh říká, že máš říkat, jinak půjdeš do lágru. Ale pozor, jako není to řízení žádnou vládou, žádným státem, i když teda za té minulé vlády a všichni o tom víme, kdo a jaká média ovládal, ať už přímo nebo nepřímo. Ale opravdu mnohdy zase je to ta předposranost, o které jsem tady mluvil na začátku. Prostě už dopředu radši, ať nemáme problémy. Protože ono dělá takový ty vykastrovaný, bezpohlavní, je strašně jednoduchý. Jo, to nemusíš nic moc vědět. Takhle jednou, já říkám, že jsou někteří reportéři takový ty držáci mikrofonu. Jenom jako, tak nám něco řeknete, tam nám taky něco řeknete a my to tam střihneme a jdeme od toho. Pak jsou ještě jedni, pardon, jenom nezapomeň myšlenku, pak jsou ještě objevitelé, kteří třeba objeví, že když necháš vodu venku v minus 20 a přijdeš za hodinu, je z ní let, no. to byla, už to je legendární, to podle mě bude, nebo možná už je v dějinách žurnalistiky. To určitě tam bude. Ale já vím asi, jak to vzniklo, já už v té době na Nově nebyl a oni vždycky se tam snažili mít nějakou odlehčenou názornou zprávu nebo odlehčenou a tady to bohužel to bylo nevyšlo. Odlehčený. Tady to jako bohužel to nevyšlo. To bylo helium, to už jako... To už to. No, takže, ale promiň, já jsem ti skočil do myšlení. A já ti řeknu třeba, hele, já jsem začínal, já vlastně z médií ze všech mám nejradši rádio, já jsem začínal v rádiu. Já nevím, já mám pocit, že trošku žijeme v takový zvláštní době, mě třeba vadí i ta hyperkorektnost současná. Mě teď někdo říkal, že někdo, nela mi to myslím, říkala, že někdo měl někam, myslím, na Seznam dodávat nějaký seriál, ale nevím, jestli to byl, možná to bylo někam jinam, humoristický seriál a dostal papír A4 Seznam zakázaných témat, ze kterých se nesmí dělat legrace. A to je přece strašný. To už jsme měli. To je prostě strašný, aby se z někoho nedotkl. To je prostě humor, aby byl vtipný, tak musí být nekorektní, že jo? Přece všichni víme, že ne každá blondýna je blbá. Ale prostě zakažme vtipy na blondýny, jako zakažme vtipy na policajty, zakažme vtipy na učitelky, jako to neznamená, že... Zatím brouzdáš v těch bezpečných vodách teda. No. Jaký jsou ty nebezpečný, ty jo? No tak teď by to byl třeba transgender, tady tyhle témata. Jo. To zvlášť na západě, za to tam jako... Tak J.K. Rowlingová by o tom třeba mohla napsat knihu o svém výroku, že menstruují pouze ženy, že jo? Jo, to je, a to jsem slyšel. O tom jsme se zrovna nedávno právě bavili s Pavlem Zunou. On mi to říkal, já jsem to nevěděl, že nějaký šéf muzea v New Yorku, nebo kde, to jsem ti chtěl říct jako příklad. Chce vyselektovat z muzea Harryho Pottera
všechno, co se týká Rowlingu. Nechce, už to udělal. Už to udělal. Oni postavili muzeum Harryho Pottera a kompletně vymazali známku J.K. Rowlingové. A já říkám správně, ona to jenom vymyslela, co by tam dělala. Takže když se budeme bavit o křesťanství, tak si zakážeme Krista. Správně, když má špatné politické názory, pryč s ním. Teď už jdeme skoro do finále. Aha. A za všechno vážně dík. Přijde i kouzelník. Dobrý. Než to naběhne. Uvidíme, co to udělá. Já tady mám pár takových závažných otázek. A to mě zajímalo, protože tohle jsem nikde nenašel. Ty jakožto učitel češtiny a dějepisu, že jo? Jaké ty jsi měl v životě učitele? Teď si, Petře, aniž bys to věděl, narazil na hodně, hodně jako silný a citlivý hřebíček. Vlastně asi nejkrásnější a nejhodnější učitelka, jakou jsem kdy zažil. A já nechci používat minulý čas, je paní učitelka Jana Ferstlová, což je třídní učitelka mého syna Tadeáše na gymplu, která bohužel včera zemřela. A já jsem na dnešek vlastně celou noc nespal, protože jsem na ní myslel a přiznám se, že jsem nemohl zastavit slzy. A bohužel včera odešla po ani náročním boji s leukémií. Vlastně když šel oni před Vánocema, ta choroba propukla, že málo dárců kostní dřeně, krvetvorných buněk. Tak jsme udělali velký koncert pro život v Rock Café. Přihlásilo se spoustu lidí. Tímto bych chtěl poprosit, pokud vám je, a teď z hlavy nevím, jak jsem plný emocí, ale myslím do 35 let, prosím, přihlašte se, vůbec to nebolí. Nikdo vám nebude vrtat do kosti, přihlásit se do registru dárců kostní dřeně. Je úplně jednoduché, že buď to vám jenom takhle vezmu malinko krve z prstu, anebo si vytřete takovýma štětičkama podobnýma, jako jsou štětičky do uší. No ale paní učitelka dostala transplantaci, bohužel se to nepovedlo a včera ta její pozemská pouť skončila. Takže nejkrásnější a nejhodnější učitelka na světě, jakou jsem kdy zažil. A no tak vidíš, protože mě to napadlo až jako teď, jako vlastně dneska ta otázka, tak třeba to někomu pomůže, něčemu. Že to jako třeba nebyla náhoda, to nikdy nevíš, a to, že jsme to tady zmínili, tak třeba někdo na základě toho dostane kostní dřeň. Byl bych moc rád a každý z vás, kdo může, já celý život zastávám takový jedno heslo, když můžeš pomoci, tak musíš a fakt to není nebezpečný a já jsem zatím vybrán nebyl, ale byl by to největší dár někomu darovat život. Nic víc v životě člověk udělat nemůže. Opravdu nic víc. Tak. Tak tohle. OK. Tak hele, já teda, abych s tebou držel lajnu, tak já si dám... Budeme tu, držet lajnu, jo? Já jsem koukal, že... Pošleš tu hnědou teda. Jarda Nosek v jednom z dílů říkal, už jsem to vybral, říkal, že to je, že pak je člověk jako světej, jo, takže jdeme fetovat, jo. Jdeme fetovat. Takže ty máš, přátelé, kdybyste to nevěděli, tak produkce mi prozradila, že já jsem si vybral tu nejpálivější, takže tak mohl jsem mít tu nejmíň, ty máš tu prostřední. Tu tak... Ale byl jsi teda jako hodně friendly a přátelský, seš teda rytíř. Hele. Ona tady je ukusnou. Ohelka kůka, jo. Mně už to nabíhá, takže to bude veselo. Já mám rovnátka od března. Tak jsem zvědavý, jestli mi tam něco neulpí a nebudu to cítit ještě zítra. To by se klidně mohlo stát, ale... Já tady mám teďka pravidelnou rubriku. Já to musím rychle položit, protože pak už nebudu mám to polikat mluvit. Nebo kousat? Kousej, pálí to víc, ale udělá ti to pak líp jako na žaludek. Jo, tím, že to rozkusíš. Se rozloží tady ano. A ne tam. A kterou nemůžu vynechat. To je. Teď je právě ideální na ten segment, tak si zatím můžeš rozmyslet, on se jmenuje Co tě sere. Teď mě sere ta paprička. Jo, já mám v krku tobogán. Petel, daj. Aha, ty vole, to je na mandlích teď. No, no, to je to vole. Klidně to můžeš poslat ven.
Takhle jsem zval, když se mi narodil syn. Ve vaně. Ty jsi ho rodil? No, já jsem si připadal, že rodím. Klobouk dolů před třema ženskýma teda. Myslím tě, kdybys viděl světlo na konci tunelu a volali tě tam, tak tam ještě nechoď, jo? Ještě není tvůj čas. Tak, jsi jistý? Jsem si říkal, že teď by se ti hodil tam ten z České televize, ten, co vždycky znakoval, že by ti teď mohl tam stát vedle tebe. A pak by řekl, že nejteplej bylo v Oslu. To by byla jeho konečná. Ano. Za to se přece neboštík. Ať je mu... Zákopčaník, myslíš? Lehká soudil s českou sodou, že se s čtvrtníčkem. Tyjo, česká soda, přesně 90, o tom jsme se bavili, jo. Nejlepší pořad. Na... Šajze kace, zaschaná kočička. Ariec. No. Dočista. Jo, až takhle. No tahle reklama to by třeba nešlo, že jo? Je vaše dítě opravdu bílé a čisté? A to je humor, jako víš, to dneska to je prostě nepo... humor. A jakmile si zakážeme srandu, tak ten vřet vyhřezne někde, ale daleko hůř a daleko víc zhnisanej. Dělat si srandu z těchto věcí je očistný. Prostě terapie. Když to budeš držet pod pokličkou, jak je to stejný jak s papiňákem. Prostě on ti jednou vybouchne a bude to horší, než když postupně upouštíš. A dělat si srandu, jak to postupně vypouštíš. Jenom se chtěl ještě to, co tě sere. To je pravidelné téma, segment, kterého se ptám všech. Serou mě blbci, takový ty internetový, když oni mě zároveň baví, teda, který si myslí, že vědí všechno a nevědí nic. By the way, já si myslím, já nejsem moc zastánce dotací, jo. Já jsem spíš pravičák teda, nebo pravičák. Ale zároveň jsem rád, že jsme v Evropské unii, velmi v NATO, to úplně. Ale dotace si myslím, že zase pípejte mě kurvěj trh a nejsem úplně moc zastánce toho a navíc mají korupční potenciál, ale jestli bych zavedl nějakou dotaci, tak je na to, že každý s údajem 18 let dostane a na to bych se rád jako daňový poplatník skládal peníze, aby mohl minimálně na půl roku, nejlépe na rok vycestovat, aby dostal třeba na letenku a na ubytování na první měsíc, dva na jídlo. A myslím si, že tohle by ve výsledku po nějaké době zabránilo spoustu válkám, spoustu nenávisti, spoustu závisti. Protože zjistíte, že všude žijou dobří lidé, že jich je většina a že většina lidí chce žít jenom normální, hezký život, se svými blízkými mít děti nebo nemít děti, někdo třeba ty děti nepotřebuje, ale prostě žít život. Že svět není plný krvelačných, nenávistných lidí, že ti sice jsou, ale jsou v menšině. A jednoduché cesty většinou nikam nevedou. Tak, asi tak. To bylo krásné moudro na závěr. Já ti moc děkuju, absolvoval jsi to, přežil jsi to. Díky, ale je mi obrovskou ctí, měl jsem obrovskou trému, obrovský strach a teď jsem zvědavý na to, co bude ven. Ale díky. Bude to zajímavé. Já ti děkuju, ještě dostaneš žumáčku a teď ještě půjdeme na pár otázek. Dobře, dívá. Tak jo. Super. Že jsme uprostřed hybridní války, protože ty lidi už nevěří ničemu. Tak já si myslím, že třeba spoustě těch dezinformací oni dělají ten marketing, protože já jsem v životě neslyšel o spoustě těch věcí, co oni tam šíří. Ty tady mluvíš třeba o tom, že když si někdo chce pít savo na covid, tak je to jeho věc. Ale když si tím savem ublíží, máme se mu všichni skládat na to, aby ho někdo zachránil. Mně se líbí prostě Churchill, krev pod slzy. No prostě. Ale tohle nikdo tady neudělá. Nejsi můj ztracený bratr někde.